šupito, presto, ať houbí fanfáry, neboť přicházejí královna Karolina první a princezna Karolina druhá, aby oslavili princezniny letos již druhé narození. Jenom ne na židli, chůvo, tak raději na divan. To je strašná bolest. No, vystřeluje mi to z kříže kolem levé lopatky až do pravé krční páteře. No kdy pak už bude těm vaším nemocem konec? Už je to lepší. Lepší už to nikdy nebude, chůvo. Krištofe, proč jsou květiny vlávy od okurek? A v ubru se je díra, jako do komína. Co to má znamenat, Krištofe? Tedy skutečně, Věru, pěkně si připravil princezniny, letní narozeniny. Opravdu pěkně si postřel. Ale pamatuj si, že ti to strhnu z platu. Čoho, z platu? Už 3 měsíce jsem neviděl ani Vindru. No co pak je to spravedlivé, paní královno? Člověk se tady honí, o všechno se stará, o zahrady, o střechy, o komíny, o úklid, o topení a všechno jen tak za nic. Alespoň poděkování, kdyby občas slyšel. No to snad by stačilo, královna je nemocná a potřebuje klid, že? Ale už je má zdravé, že? Aby mě mohla vyslechnout, ne? Nebuď drzí! No tohle! Kde je můj hrníček s růžovou tanečnicí, Krištofe? Proč není na stole? Z čeho pak asi budu pít čokoládu, co myslíš, co? Ty jsi ho rozbil, přiznej se! Chůva! Obklad! Hrozně mě rozbolila hlava. Ale to je z toho, že princezna už zase vyvádí. Ty jsi mi rozbil můj nejmilejší hrníček s růžovou tanečnicí, který jsem dostala zimním narozeninám. On není divu výsosti při tom nepořádku, co má v kuchyni. Nádobí nebylo mi to již od minulého čtvrtka, prosím. Ale za to je spravená střecha a vytřeno za oknama. Všechno najednou dělat nejde. Tak dovím se už konečně, co se stalo s mým hrníčkem. Nejspíš se po něm budete muset podívat sama, princezno. Prosím. A nejlíp ve své komnatě pod postel, možná tam bude ještě marmeláda, na kterou chodíte v noci do spíže. Co z toho? Vrať se! Tak kruci, vrať se, když ti to neřizuje princezna! Musím zajít ve skleníku. Okamžitě se vrát, když ti to pohoutí. Princezna Karolina druhá. Tedy chůvo, chování tvého syna přesahuje už veškeré hranice. Je hrubý, prudký a hubatý a nemá nejmenší úctu k jejich královským veličenstvům. No tak, pane Ráče, tu hubatost tu bude mít nejspíš po mně. No a že je trošku to je mládí, to víte, to... To vy už vědět, ale nemůžete. Tedy já vás nechám vyrazit oba. Jo? Bude. Tak já klidně půjdu. Ne. Pane rádče, to nesmíte, prosím. Chůvu já potřebuji. Kdo by se o mě staral? No, pan rádce určitě ne. Jedna drzá osoba, vy. Je. No. Princezno. Princezno Karolínko, přece byste nebyla smutná, vždyť je to dřevák venkovský, neurozený, je to Buran z Buranova. Všimla jste si, jaké má vulgární L? Nebuďte smutná a řekněte si, my urození lidé máme přece krásné L. L. A teď, když už jste zase veselá, princezno Karolínko, dovolte, abych vám opět poblahopřál k vašim, letos již druhým narozeninám. Děkuji vám. Moc vám všem děkuji. Ale trošku mě překvapuje, že tady nevidím žádné dárky. Maminko, víte přece, jak strašně zbožňuji dárky. Co jsem mohla, to jsem ti už dala. Vždyť víš. Teď už nemám nic, ale hlavně, že jsi zdravá. Princezno, když dovolíte. Dovolil jsem si pro vás nachystat dárek nad dárky. Opravdu? Opravdu. Je to malé překvapení. Prosím, a kde pak je to překvapení, pane rádče? V zahradě. Čeká nás v zahradě. Pojďte, pane rádče, ukažte mi vaše překvapení nad překvapení. Rád, opravdu rád.
Au, jsem ráda, že to pan Rád se s Karolínou druhou tak umí. A taky ti řeknu, jak mě to R zmáhá. Ještě, že s tebou si mohu promluvit normálně. Zmáhá. Za to si můžete sama. Kdybyste byla zakročila hned, když si princezna vymyslela to vznešený R, tak by byl pokoj. Co? Takovej nesmysl. No, kdo to kdy slyšel, že R je znakem urozenosti a vznešenosti? Jenomže vy princeznu moc rozmazlujete. Každá hloupost, která ji napadne, hned platí. Jen se mi nesnaž namluvit, že za všechno mohu já. Kdo pak dal Karolíně druhé k přečtení rodokmene našeho rodu? Ale já jsem jí chtěla jenom zabavit. A kde si princezna přečetla o mé prababičce, která říkala R a byla tak vznešená, že si mohla vzít jenom vznešeného pavýho krále. No? A nic si z toho nedělej. Dělej. Pan Rád se taky říká, že urození lidé mají urozené R. Ano, co pak pan Rádce? Ten ví svoje, ten se vyzná. Ten má pane Fištróna. Jak to myslíš? No proč myslíte, že Karolínce dal za pravdu a začal hned taky drnčet? No? Proč? No proč? Kdyby mluvil tak, jak mu zobák narost, tak by hod nebyl dost vznešený a urozený. Ale no... A třeba si taky myslí, že Karolínka ho bude mít radši s tím krásným No. Já bych váma takto... Princezně rozmluvím, ať s tím přestane. Ne, ne, to ne. Pane, s tím by byla spousta nepříjemností. A víš, jak je Karolínka citlivá? No. No, citlivá, jo? Tak když tomu říkáte teda citlivá, tak já už mlčím. Dej mi teploměr. Horečku. No jo, A. Stejně si myslím svoje. Dobrý, no. A já můžu začít znovu. No, nějaká kytka. No, nějaká. To je fuchsia hybrida. A podržte mi ji. No, dovol. No, tak jste mě přišla zdržovat? Nebo jste mě přišla říct, že jste našla ten hrnek? Co? Podržte ji. Jestli tady smí někdo poroučet, tak jsem to jedině já. A vůbec se mi nelíbí, Krištofe, jak se chováš ke své princezně. Budu tě asi muset potrestat za to, že jsi mě nedal nic k letním narozeninám, ano. Cože? Ta kytička byla ode mě, princezno. Sant Paulia Jonata. Nelíbí se vám? Trochu málo, ne? To pan Rád se mi vlastnoručně natřel lavičku v přední zahrádce, abych se mohla kde opalovat. No, což o to opálená jste pěkně. Ale napadlo vás někdy, že až vám bude 20, tak budete mít 80. narozeniny? Ve 20 budete stará bába. Cože? Jestli si nedáte pokoj a budete slavit narozeniny na jaře, v létě, na podzim a v zimě. Ale to já nechci. No jo, když jste si to tak zařídila, princezno. Budu tedy slavit narozeniny jednou za 4 roky, bude to tak lepší? Dělejte si, co chcete. Počkej, nedovolila jsem ti odejít. Leda, že by si šel hledat můj ztracený hrníček. Tak já už to mám vážně dost. Říkám vám, že je pod postelí. Jak to asi tak můžeš vědět? Jo, já vím věcí, princezno. Kde kdo to ví, že naše princezna je hrozně zmlsaná, v ničem se nevyzná a potají. Když mívá náladu, tak chodí krást marmeládu. Kde kdo to ví, už nejsem jediný, má 4x narozeniny, zimní, jarní, letní, podzimní. A tak to chodí den co den, to našem milém království. Za 3 horami, 9 vodami a mořem bláznoství.
našem milém království. Za třemi horami, devíti vodami a mořem bláznovství. Kdo to ví, že paní královna se slavným lékařům v léčení vyrovná? Ta nemoc je hypochondrie a zdravá jako rybka je. Kde kdo to ví, smíchem se zaliká, to přece je legrace veliká. Všechny možné prášky poliká. A tak to chodí den co den v tom našem milém království. Za třemi horami, devíti vodami a mořem bláznovství. A tak to chodí den co den v tom našem milém království. Za třemi horami, devíti vodami a mořem bláznovství. Kde kdo to ví, že v téhle pohádce pan rádce povýšil sám sebe na vládce, co asi má ukryté v komůrce, že zaniká ji na dvě petlice. Kde kdo to ví, že je na zámku pán a náramnou jednou mu radu dám, na každého dojde přísahám. A tak to chodí den co den v tom našem milém království. Za třemi horami, devíti vodami a mořem bláznovství. A tak to chodí den co den v tom našem milém království. Za třemi horami, devíti vodami a mořem bláznovství. To byla ale ošklivá písnička. Já jsem ji naštěstí vůbec neslyšela. Výsosti, promiňte, ale přicházím ve velice delikátní záležitosti. Kdybyste po mne malilinkou chvilinku měla. Ano, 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 mluvte. Tedy, co si ten Krištof dovoluje, výsosti, to už... Už to mám! Podívejte se sem. Ano. Ano, a teď se sáhněte sem. Cítíte? Teplá napjatá kůže. Co? Už je to tady. Co výsosti? Bercové vchody. Ale ne. Už je to tak. Ale výsosti. Doufám, že vzhledem k mému kritickému zdravotnímu stavu přinášíte příznivé a dobré zprávy. Výsosti, nerad vás zklamu. Ne, to je hrozné. Jenom samé nepříjemnosti. Vládnout, to znamená samé mrzutosti. Ale ne, výsosti, máte přece mě ve všech panovnických věcech. Co pak nemám vaši plnou moc, výsosti? Ale máte, to víte, že máte. V tom případě, výsosti, toho Krištofa, toho raracha nechám ještě dnes šoupnout za katr až červa. Pane správce, prosím, ne, to nemůžete udělat. S Krištofem by odešla i chůva a to nemohu připustit. Výsosti, vede proti královské řeči. Pomlouvá královský majestát i mne. Prostě rarach půjde za katr. Pane rádče, prosím, ne, mějte ohledy. Co bych si počala bez chůvy? A kdo by nám vařil? Ale výsosti. No, no to je krásný šperk. Po mamince. Jediné, co mi po ní zbylo. Pardon? Ale potřeboval by trošičičku vyčistit. Hodně karátů. Ano, ano.
Znám jednoho zlatníka, kdybyste dovolila, já bych mu ho zanesla, bude jako nový. To budete hodný. Tak. Ano, no, krásný šperk. A vy střelte si. No a víš, co se týče toho raracha, s tím bych zatím počkal, co? Dnes ráno nevstanu z postele, dnes ráno nebudu vstávat, je mi tak všelijak po těle, nemoc mě začala zmáhat. Pošlete někoho pro prášky, nalejte mi živou vodu, dejte mi malíček do vlášky, dejte mi užívat sodu. Cítím studený pot, v nose mě škráb a jazyk má bílý, nemůžu polknout, ne v krku mám hrot. V uších mi hučí a na plicích sípe, srdce mé prudce zrychlilo krok. Nepohnu rukou a něco mě štípe, mozek mě tlačí, tak mám z toho šok, oje. V játrech mě škube a v zádech mě loupá, žlučníku dávno už dochází žluč. Slinivka slintá a tlak prudce stoupá, slezina bobtá a brzlík mám fuč, oje. Ledviny tlačí, mám naběhlou žílu, staženou cévu a nervový tik. Zuby mě trnou a už nemám sílu, neboť mě zlobí i dvanásterník. Přestávám slyšet, mám mravence v rukou, nepozřu sousto a tuhne mi krk. Nejmenší pohyb je teď pro mě mukou, žaludek se mi už dočista svrk. Všude mám křeče a všechno mě brní, mám hroznou závrať a přecházím mor. V boku mě píchá, mám na lítkách trní, na kůži svědí mě každičký por. Žebra se třesou, jo, asi mě zasáh, natřený jeden otravný šíp. Co? Co jste to říkali? Že už jde doktor? Tak to já vstávám. No, už je mi líp. Už je mi líp. Tak představte si, že už je fuč i poslední sada stříbrnej lžiček. A nediv se, když máte v kuchyni takový nepořádek, jak říká pan rádce. No jistě, to, co řekne pan rádce, to je svatý. Já vím, ty ho nemáš ráda, ale o státnické záležitosti se stará svědomitě. Dokonce mi dnes odnesl sám o své iniciativě vyčistit náramek. Vy jste mu dala náramek? Náramek po mamince. O, co bych se rozčilovala, můj není. No a já to taky říkám, rozčilování zkracuje život. No. Podej mi obklad, prosím tě. No, jej, zase hlavička, jo. No, tak to. A tam ne, sem. Začínají mi bercové předy. Jestli vy budete pořád listovat v tom domácím lékaři, tak za chvíli nebudete mít na těle jediný zdravý místečko. Kdybyste se radši věnovala princezně? Je nemocná? Ale co by? Co by byla nemocná? Zdravá. Ale potřebovala by pevnější ruku. Nosánek jí roste moc nahoru. No, co má být? Je to konec konců princezná dědička trůnu. Ta to tak zdědí.
Nepak, měla byste jí koukat vdát a za pořádného chlapa, který by to naše království dal konečně do pořádku, než bude pozdě. Myslíš? No. Ale ne, s tím by byla spousta mrzutostí. No tak když myslíš, tak řekni panu rádci, ať to zařídí. Ale pořád ten pan rádce, to je ten pravej. Když byste mi dala svolení, tak já bych všechno zařídila sama. Dobře, svolení. Dobře, dělej si, co chceš, ale vrať mi tu knihu, prosím tě. Jo, jak to zařídím? Už ať si pryč. Sama? Zařídím sama. Tak. No, to vypadá docela pěkně. To byl nápad s těmi námluvami, maminko. A co, nezamlouvá se ti něco? No, proč by si mi měl zamlouvat nebo nezamlouvat? Mně do toho nic není. Tak já jdu. Počkej, pojď sem. Všechny princesy pozval. Co jsem stačil, to jsem oběhl. Jenom nevím, jestli to nebyla zbytečná námaha. Proč? Já bych rád věděl toho, kdo by se hrnul na náš zadlužený trůn. A ještě k tomu dostal to naše vznešené a uhádané R. Ale Krištofe, ty si to nějak moc bereš. Podívej, láska, ta dokáže každýho změnit. Na to já věřím. Aha. Bye. No. Co to má znamenat? Hezké, vidíte, no. Však jsme si taky dali záležet. No to víte, na ty námluvy se sjede spousta vznešených nápadníků. No tak, aby s nás nepomluvili, že? Chceme přece princeznu Karolínku provdat. Tady paní královna. Samozřejmě chce provdat. Vy to nevíte? Ne! Ne? Ale ty to máš prsty. Já? No, jak jsi se vůbec mohla opovážit za mými zády? Ne. Bez svolení prvního královského rádce se žádné námluvy konat nebudou. A budou! A nebudou! A proč tady tolik křičíte? Zase mě z toho vandálu zaspala hlavu. Hlavu, no obklad. Oh. Výsosti, já si stěžuji a podávám žalobu na tuto drzou osobu, která bez mého vědomí, tedy samozřejmě i bez vašeho vědomí, nechala vyzdobit tento sál a svolala prý jakési námluvy, či co? Neošťujte se. Chtěli jsme vás překvapit a ušetřit vám práci. Mám tomu rozumět, že princezna Karolínka se chystá jaksi k sňatku? Jo. Já už jsem v jejich letech byla rok vdaná. Ano. Račte. Ale to víte, až se tady ti mládenci sejdou, vy nám poradíte, které hlavní. Já? Ale no tak, výsosti, námluv se pochopitelně a samozřejmě zúčastním velice rád. Račte. To by člověk neřekl, že se ho to tak dotkne, ale je to hodný člověk, Hůvo, odpustil mi to. Oh. Ten je opravdu hodnej. No ještě tohle, můj nejmilejší hlíček. Ne, neplačte, princezno, já ho slepím. Jste ho našel. No, hádejte. Pod mou postelí. Mm-hmm. Jenže teď už ho nebudu stejně potřebovat. Už na marmeládu chodit nebudu. Já se budu totiž vdávat. No, stejně oslepím. Kdybyste někdy dostala chuť přisladit si trochu život marmeládou. Mám z těch námluv trochu strach, Krištofe. Ale radši to nikomu neříkej.
Vám se moc vdávat nechce, vidíte, princezno. Proč by se mi nechtělo vdávat? Ale podívej se, co na mě navěsili. Šaty po mamince. Ani nové mi na zásluby nechtějí dát ušít. Chápeš to, Kristofe? No co pak šaty? Ty můžete vysvléknout, ale ženicha jen tak nevyměníte. Jenom abyste si dobře vybrala, princezno. To mi také dělá trochu starosti, Kristofe. Ale nevemu si nikoho, kdo nebude stejně uhozený, jako jsem já sama. Vemu si jen toho, kdo bude mít nejvznešenější air. Ale v těch šatech zásnubám stejně nepůjdu. A ten hrníček, ten mi přece jenom slep. Tak co je? No tak co je? Šťáhla vštěk ze Štěkova. Tak malinko zvýšená. No ale to při téhle situaci je docela normální. Prosím. Princi, mohl byste nám o sobě něco říci? Jsem Šťáhla vštěk ze Štěkova. Jediný syn svého otce Štěpána Štěka ze Štěkova. Mám 9 sester. Štěpánku Štěkovou ze Štěkova, Štěstěnu Štěkovou ze Štěkova, Školastíku Štěkovou ze Štěkova. Tak já tu neumíráčkova. Štěfánii Štěkovou ze Štěkova. Ale jste ale jediným dědicem království? Jediným dědicem království. Řekněte to ještě jednou. Jediným dědicem království. Děkuji vám, princi. Můžete jít. Nejste dost hoden, abyste se ucházel o mou ruku. Kristofe, vyprovoď prince pofrem. Není to škoda, je to přece jen jediný dědic. Ale já byl jsem již na 38 námluvách, ale takhle se mnou teda nejednali nikde. Zkrátka nevídané. Ano, tudy, prince. Vy tomu rozumíte? Já ano, ale vy si z toho nic nedělejte a klidně jděte na další námluvy, prosím. Možná to chodíte lépe. Taková nehoráznost. Vetře se k nám do hodiny a vůbec není urozený. Kristofe, kdo pak je tam další? Ano. Nikdo tam není. To byla krátká rada. Dalším a posledním uchazečem o ruku princezny Karolinky jsem já sám. No, maminko. Cože, vy? Tak o mé uhozenosti nemůže být pochyb. Protože mé R je stejně zvučné jako R ostatních urozených lidí. Karolínko drahá. Víte dobře, že k vám chovám lásku, úctu a přeji vám z celého srdce štěstí. A toto všechno vám mohu poskytnout a nabídnout jedině já sám. Karolínko, princezno drahá, chcete být mou chodí, či co? No toto, já, vaši. Pardon. Jsem tady, prosím, správně na námluvách princezny Karolíny II. Ano, ano, princi, to jsem já. Odkud přicházíte, že vaše R je tak libozvučné? Musíte být velmi vznešený. Tak krásné R jsem ještě nikdy neslyšel. Někdo ráčí kráčet v Brnění, má na něm rádoby erb.
Když není urozen, rychle je prozrazen, když neříká krásné R, tak ten si říká o malheur. Moudrý král princeznin bratranec, když dával svých pět dcer, řek to dál nesnesu a pachnul do lesu, žádný ženich nemá R, kdo nemá R, ztrácí charakter. Královské reggae, královské reggae, královské reggae, královské reggae. Ten, kdo chce mít pravou princeznu, musí být z vyšších sfér. Kdo prosí o ruku, musí mít záruku, a tou je jeho ryčné R. Pouze ten může být premiér, a kdo nemá R, tak je amatér. Mějte prosím trochu strpení, rozhodně všechno je fér. Tak proč ty trampoty, příšerné drahoty, přece slyšíš to mé R, které mě pasovalo nad průměr. Královské reggae, královské reggae, královské reggae, královské reggae. Smím prosím připít na krásu princezny a moudrost královny? Oh. Děti, mějte se rádi. Ale promiňte, ne. Ale já jsem se vyslovil před tímto pánem. Ano, vyslovil, ale já vás nechci. Jsem ztracen. Ale... Tak přeskočilo ti? Podívej, maminko, vypěstoval jsem pro královnu novou bylinku. Je výborná na nervy. Jo, na nervy, jo? No tak to bude chudá královna potřebovat. Až zjistí, jak jsi si z ní vystřelil. No, ještě štěstí, že tě nikdo nepoznal. Vypadal jsem přesvědčivě, co? Jo, tak přesvědčivě, že chudinka princeznička se zamilovala. Vážně? No, už vůbec nekřičí, ani se nevsteká, no je krotká jako beránek. Tak ona mě miluje? Pojď reč odsuď, ještě nás uslyší pan rádce. Já nechci ani domyslet, co by ti udělal. No ten je vztek celý bez sebe. A co pak se to sluší, aby takový dědek dostal Karolínu? A vy byste mu ji klidně dali, nebýt mě. No dobře, no ale tak co dál? No, takhle to přece nemůže zůstat. Proč pak by nemohla? Ale tak, nechceš? Nedopaluj. Bylinku na nervy, co? No mami. No vidíš. No vidím, no. Klečí se vám pohodlně, princi? Pohodlně, princezno. Paní královno, já bych vám vyměnila ohřívadlo. Dnes se cítím přímo znamenitě. Ale když už si tady pojď nám poradit, děláme seznam hostí, které pozveme na svatbu. Na svatbu? Tak to já vám tedy neporadím, to já ne. Já mám velice naléhavou práci taky v kuchyni. No tak chůvo, buď přece opatrná. Drahý princi, nechcete si přeci jenom odložit? Ne, děkuji. Ale to je nezdravé být celý den v plechu. Můj neboštík manžel dostal zbrnění vyrážku, nebo zahrděnky. Princi, donesu vám krásný kabátec po tatínkovi. Ne, kabátce zásadně nenosím. Tak drátěnou košili, když máte zálibu v kovovém oblečení, ta alespoň profukuje. Tak třeba. Ale princi, helmu si odložíte rád. Ne, v žádném případě. Jak mě ofoukne vítr, tak mě strašně rozbolí hlava. A můžu si takto i pohovět zraku, nesnáším přímé osvětlení. Karolínko, dones princi tu drátěnou košili. Tak
vás bolí hlava z průvanu? To já znám. Nejvíce mě to bolí tady, potom tady a tady. A vás kde? Mně kolem dokola. Tak jste na tom ještě hůř. Hůř, he? Ale mně se ta bolest ozývá i v lokti. A co říkáte tomuhle? Drahý princi, proti tomu je můj loket úplná prkotina. To musíte léčit. Ale to dělám, drahá královno. Co pak myslíte, kdybych nebral masáže a nekoupal se v minerální lázni? Co pak bych ještě pohnul rukou? Minerální masáže, to bych potřebovala. Ale není nic snažšího, drahá matínko. Pardon, smím vám tak říkat. Není nic snažšího, než objednat minerální vody pro nás, pro oba. Dohromady. Dohromady. Já to zachytím, anebo... by mohla Karolinka, aby se to naučila, až mi jako drahá choť bude připravovat lázeň. A naučíme jí masírovat. Bude nás masírovat oba dohromady. O, to je báječný, a pak slyšíš, Karolinko? Poslyšte, jestli si myslíte, že vám tady budu dělat ošetřovatelku, tak to se teda šeredně mýlíte. Ale Karolinko, vzpamatuj se, co to říkáš. Jen klid, klid. Princezno Karolinko, pojďte sem a zopakujte, co jste před chvílí řekla. Tak ke všem chorobám máte ještě nemocné uši, princi. Jestli si myslíte, že vám budu dělat ošetřovatelku, tak se šaredně mýlíte. Ah, můj sluch je v naprostém pořádku, právě jsem si to ověřil. Ale vaše R není tak zcela urozené, jak se mi zprvu zdálo. Ale nebojte se, já vás naučím vznešenější R, takové, jako mám já. Prosím, sedněte si. Bum. A řekněte hezky šeredně. Šeredně. No, co šeredně. Si nadavolujete? Mé R. Mé R je perfektní. Princi, musíte být trpěliví. Je ještě tak nezralá, ale urozená je. Hlavně, že si rozumíme my dva, drahá matinko. Dohromady. Aorta. Jsi tady, Krištofe. A je. Vy máte zase náladu. Ale ta kytka vám nic neudělala, princezno. Tak, co se děje? Nebudu se vdávat. Ale, co tak najednou? To byla sláva, že se našel urozený ženich, který vám hned padl do oka. A paní královna si ho nemůže vynachválit. No právě, s maminkou on si náramně rozumí. Představ si, Krištofe, ten princ je prolezlý všemi nemocemi na světě a o ničem jiném nehovoří. Kdo ví, jak vůbec vypadá bez toho zatraceného brnění. Tak si vemte pana rádce. Toho alespoň znáte. Toho taky nechci. Představ si, ten drzý princ si dovolil zkritizovat moje L? No to je rána, to si ho rozhodně neberte. Ale to pak asi zůstanete na ocet. Tak já jsem si přišla pro radu a ty se mi posmíváš, to od tebe není fér. Ale co já vám můžu poradit, princezno? Tohle si musíte rozhodnout sama. Jenom dejte pozor, aby na vás nakonec nezbyl pan rádce. Plátky okvětní jsou její něžná víčka a zapálíš-li vosk pečetní, tak hoří její líčka. Půvabný úsměv ten od slunce znám, slunce jej půjčí jen princeznám. Chůzi má přímo baletní, jak v zlatém svícnu svíčka.
se chráno duhové, ústa jak jarní říčka. Ptáčci jsou její sluhové, vábí je na peříčka. A když je blízko, je vzdálená, zdá se, že je stále zasněná. Do očí kapky dešťové dali jí lesklá sklíčka. Já tak mít knihu účetní, mít bohatýho strýčka. Já bych si tiše přised k ní, já bych jí nežně hýčkal. Děkuji ti, Krištofe. Doufám, že si uvařila něco slavnostního, aby našemu drahému princi chutnalo. Ale jen nemějte strach, ten zblajzne všechno, ten princ. O, vidíte, jak vám to sluší, drátěná košile, prima, prima. A co hlava? Výrazně se to zlepšilo po těch prášcích, co jste mi doporučila. Ale helmu se stále bojím sundat, nezlobte se, prosím. O, to nic, to nic. Račte si hačnout po mé pravici. Oběd. Bude co nevidět. Ale copak, oběd už je tu. Ale zase se ztratily stříbrný vidličky. Říkala si želžičky. No ty taky, ale ty už předtím. Promiňte, princi, ale tohle je moje místo. Ne, to je mé místo. No promiňte, ale 20 roků sedávám královně po pravici, nevím proč právě dnes. Vstyk! No vstyk! No. Jo! Maminko, maminko, oni se perou. Ale pane rádče. Výborně, princi, já jsem za vrávoral, máte sílu. Budete ji potřebovat. Promiňte, královno, ale nechtěl jsem kazit chuť. Ale tímto listem nám sousední král právě vypověděl válku, prosím. Válku? Ano, protože sousednímu králi dlužíme velké prašule, které jsme měli splatit již včera. Ale termín jsme nedodrželi, byla vyhlášena branná povinnost. Princi, kolikátý vy jste roční? 66. Já? 66. Tak se poprém rozlučte, zítra ráno rukujete. Ale, pane rádče, princ je náš host. No právě má brnění, má odvahu, jistě pro něj bude čest. Bojovat za zem své vyvolené. Co když ho tam zabijí? Chůvo, řekni něco. Ale no, jen ať jde, no, ať ukáže, co v něm je. Ještě by si nakonec mohla vzít princezna Karolinka nějakého strašpytla. Vy jste se všichni zbláznili. Posíláte našeho jediného hrabrého, drahého prince na jistou smrt. Tak dobře. Pozor! Pozor na zrak. Je tady příliš prudké světlo. No tak půjdete do té války, princi? Nebo snad máte strach? Fuj, to jsem se lekla. Strašidlo jedno. Tak zítra jdu do války, sama mě tam pošleš a ještě mi říkáš strašidlo, tedy maminko. Jo, hochu, to jsi nadrobil sám a co jsi nadrobil, to si taky vyzobej. Já jsem tě varovala včas. Jo a koukej, abys nám v té válce neudělal ostudu. A copak, princi, zase nějaká parádní migréna. Tak matku, která svého jediného syna posílá do války a ještě se mu posmívá, tak tu, aby pohledal. No jo, ale až se vrátíš z té války, tak budeš zase hrdina. A co, když se nevrátím? No tak to hrdina holt nebudeš, no. No to děkuju. Počkej. Kam jdeš? Já jdu naposledy do skleníku. Krištofe, no kam zdal rozum? To pak to myslíš vážně? Co? No,
To s tou válkou. Ale co mám dělat, mami? A já jsem si myslela, že jsem tě krmila vtipnou kaší. No uvažuj. No než jsi navlík tohle brnění, tak přece žádný princ neexistoval. No. Takže když tuhle maškarádu sundáš, tak zase žádný princ nebude. No. Jo tak. Da. Takže já jako princ půjdu do války, ale jako Krištof. Zostanu klidně u zámku. Mami. Takže jsi přece jenom trošku tý vtipný kaše líz. Trošičku to promastíme a bude tak. Jo, pomalu, opatrně. Tak už je to lepší. Ty masáže nám princ dobře poradil. Když si pomyslím, že ten ubohý chlapec teď za nás někde bojuje a přitom není docela zdrav. A Karolina je tak nevděčná. Dneska jsem si šla ráno dovádět s Krištofem v zahradě. No to víte, mladých děvčatech, aby se čert vyznal. Tak, tak. No, horší už to, lepší už to nebude, no. Ale potřebovalo by to trošičku teplo, teploučko. Víte co, já vám skočím pro šátek takový. Huňate je hezky, aby se tam udrželo to teplíčko. Přicházím s prosbou. Nemůžete mi dát pokoj, nevidíte, že stůňu? Výsosti, když já dobře nevím, kdy stůňete doopravdy a kdy ne. Jediný chudáček, ubohý princ, měl pro mě pochopení a vy jste ho vyhnal do války, rádče proradná. Právě proto přicházím, protože už dlouho jsme nedostali zprávu, je více než pravděpodobné, že utrpěl smrtelný úraz. Ne, to je příšerné. Co budeme dělat? Nebojte se, princezna Karolinka dlouho bez manžela nezůstane. Svatba může být okamžitě. No, ještě počkáme. Dokud nebudu mít důkazy, že náš drahý ubohý princ není mezi... není mezi živými. Nechci tomu věřit. Pořád ještě se může vrátit. A já tomu věřím. Vy ne? Tak ti teda řeknu, drahý Krištofe, že jsem strašně ráda, že pan rádce poslal toho protivného prince pryč. Však on se ve zdraví vrátí, nemějte starost, princezno. Vůbec o to nestojím. Ještě by mě otravoval a opravoval, že špatně říkám R. Cože? Slyšel jsem dobře? Vy jste řekla otravoval a opravoval? No a co má být? No snad jste nezačala mluvit obyčejně, princezno, pozor. To nesmíte. To se na urozenou princeznu nesluší. Jenom hezky řekněte vaše R, ano. A stejně urozeně jako vaše babička, která si vzala pavýho krále. Posmívat se mi, na tom není nic statečného, Krištofe. Jako bys nevěděl, co jsem si tou hloupostí nadrobila. No. Ještě si nakonec budu muset vzít pana rádce.
Ale kdybyste mi hned na začátku řekli, že... Ne, na nikoho nic nesvádějte, princezno, stejně byste nás neposlechla. Tebe bych poslechla. Ale ještě není všechno ztracené, princezno. Opravdu? Ano, váš princ se vrátí? Nevrátí. Co? Já si totiž myslím, drahý Krištofe, že ten můj princ vůbec nikdy nikam neodjel. To nemůže být pravda. Náš ubohý princ za nás položil svůj život. Nic takového jsem nechek. Je to ještě daleko horší. Žádný princ totiž nikdy neexistoval. Výsosti, to ona navedla svého vykutáleného synáčka, aby urážel královský majestát, princeznu Karolínu II, dokonce i mne. To ona, výsosti. Tak. Tak, pane ráče, tohle se mě vůbec netýká. O tom si promluvte s Krištofem. Já vám pro něj skočím. Pane rádče, já ničemu nerozumím. Neboj se, maminko, ono se to vysvětlí, že, pane rádče? No. Co tady děláš? Tady se řeší důležité státní záležitosti. Tak to se tady správně. Protože když jsem dostal za úkol zabít prince v Brnění, a tady to Brnění máte, tak to také je státní záležitost, že? To je nějaký hlapel, neposlouchejte ho, výsosti. To je on. Tohoto pána se měl prosím zabít. Cože? Zabít mého Krištofa? Cože? Zabít mého syna? Já ničemu nerozumím. Poslyšte, pane, měl jste mě zabít jako Krištofa nebo jako prince? Jo. No já nevím, měl jsem vás zabít, dokud jste měl to Brnění. Ale proč, pane rádče, co pak nestačilo, že jste mě poslal do války se sousedním králem, co? Žádná válka nebyla. Co? Cože? Aha, takže vy jste se mě prostě chtěl zbavit. Tebe ne, ale prince. Jenže princ a Krištof jsou jedna osoba, takže to vyjde na stejno. To není možné. Co myslíš, Krištofe? Dáme ho zavřít, anebo ho dáme rovnou setnout? Princezno, ne. Princezno, ne. Pane, co děláte dnes večer? Víte, slečno, já jsem ještě nikdy nikoho netodle. Tenhle pán měl být můj první případ. A i když mě pan rádce podvedl a zaplatil mi jen 3 vidličkami, místo zlatého náramku, který mě původně slíbil, stejně by ho asi... Chápete. A heleme se, tak vidličky jsou na světě a královně náramek, ale lžičky ty nebudou jistě daleko. Pane rádče, dal byste mi laskavě klíč od vaší komůrky? No, teď už ji stejně potřebovat nebudete. Ne. Tak co s ním uděláme, Krištofe? To ať rozhodne paní královna. Děti, ale já pořád ničemu nerozumím. Aha. Žalářník abyste dělat mohl, ne? Vězení máme pěkné, měl byste denně teplou stravu a stálý příjem. Ani se nebudu dlouho rozhodovat. Zůstanu vás. Žalářník Štrunc hlásí nástup do služby. Výborně, Štrunci. Odveďte vězně. Tak. Ale já to tak nenechám. To vás bude mrzet, to si pádíte. Takže, pan rádce je ve vězení, princ není princ a žádná válka nebyla. Ha, takže to vlastně dopadlo dobře, anebo dobře, viď, Hugo? Výborně, dokonce i příbory máme, takže ta svatební hostina by už mohla začít. Já nemám zámek s vysokou věží, a kde mám vzít bohatství? Máš ale vánek jarní a svěží, a to je tvé království. Já nemám polštář s prachovým peřím,
a nad hlavou baldachín. Dívám se na tvář a té tváři věřím, mně stačí mít rozmarín. To, co bylo, dávno není, něco muselo se stát. Takhle láska všechno mění ve svůj vlastní protiklad. K čemu pak je velké jmění, když tě nemá nikdo rád? Zámek náš je smění a dlaně jsou náš hrad. Já nemám kočár zdobený zlatem a nádherné trojspřeží. Tak tedy půjdem brouzdat se blátem a z bláta dál do louží. Já nemám stolek prostřený sluhou a fontánu zahradní. Máš ale nebe zdobené duhou, když se den rozední. To, co bylo, dávno není, něco muselo se stát. Takhle láska všechno mění ve svůj vlastní protiklad. K čemu pak je velké jmění, když tě nemá nikdo rád? Zámek náš je smění a dlaně jsou náš hrad. Podělo její vznešené R. Co by bylo? Konečně přišla na to, že moudrost a urozenost je v něčem úplně jiné.